Proč máš tu pochu? Mně to nespadlo. Piča, mě už se klepá i ruka, vole. Mám to držet? Proti, ono mají si představit, že to jsem já. Všecko jde, když se chce. Zkus začít drubat, vole. Ona to není zvyklý. Co? Zkus do něho začít drubat, ona to není zvyklý. Použij sílu Jedi. Zkus se mu trefovat mezi zbroj. Zkus se mu trefovat mezi zbroje, on to má moc velkou mezeru. Chceš za Max? To jsem měl jak z kurve. Třetí už na to směru fintu nedostaneš. Zkus maďarskou fintičku. Zkus maďarskou fintičku. Jasno, vypadá, jak já prostě bojím. Ta pochva, jak jsem tam opět ty gadě, ty japonský zbyly. Vypadá, nějaký posta po bojovníci, vole. Pak nechceš dát? Nestihl jsi to. A ne, já jsem to dělal, ale to jsem
To nestíhá ani kamera, ne, ty seky? Některý. Jo.